OK, takže já zdravím všechny týpky a týpkyně, já jsem Square519 a dneska bych vás chtěl přivítat u úplně nového videa ze hry Game Dev Tycoon, což je hra, ve které budeme vytvářet hry. Ano, budeme hrát tady za toho panduláka a musíme nejdřív pojmenovat teda svoji herní společnost a pak hráče, takže já bych se do toho rovnou pustil a nějak to nezdržoval, takže název společnosti bude třeba nic lepšího mě nenapadlo. A jméno hráče právě bude Square519. Tak budeme muž, jenom se podívám, jestli tady nemáme něco lepšího. Jo, tak zůstaneme takhle. Tak a jdem pokračovat. Test hru už můžete. Ne. Třeba toto. Ano. Tak, super. A už jsme teda v naší kanceláři, což je garáž, tady je nějaký auto. Já bych to ještě na chvíli stopnul a řekl bych vám, o co tady v této hře jde. Tady vidíte, že máme 0 fanoušků, rok 1, měsíc 1, týden 2. Tady nám běžejí týdny, ty 3 kostičky, a hotovost máme 70 000. Tady je body výzkumu, který získáváme z toho, že děláme ty hry a získáváme od nich nějaké zkušenosti. Technologie to je při vytváření her, design taky a chyby to taky. Chyby se ale dají na konci opravit, takže pokud vaše hra bude mít 15 chyb, tak se nebojte, vaše postavička je na konci opraví. Ale dobře, já už bych se do toho vrhnul, takže jdeme na to. Když teďka kliknu na něj, tak můžeme vytvořit novou hru. Hra číslo 1, zvolte téma. No a to je úplná nádhera, ty téma, co tady máme, prostě postapokalypsa, zvolit žánr, dáme akci, musíte a zvolit platformu, dáme, je tady G64 nebo počítač, ale G64 není tak dobrá jako klasický počítač, takže dáme počítač. Co je ale nejtěžší, že hru musíte pojmenovat, takže ji pojmenujeme třeba ne Outlast, ale Outcast. Což myslím si, že v angličtině i něco znamená, myslím vyhnanec nebo něco takového. Dáme dále, teďka musíme vybrat grafiku. Buď to vybereme textovou hru za 5000 nebo 2D grafika volum 1, což určitě chceme, protože textovka zombie apokalypsa by asi nebyla zrovna nejlepší. Náklady máme 15 000. Tak jdeme zahájit vývoj. A vidíte, už našel rovnou 2 chyby a je ten bod technologie. Tak a teďka musíme vybrat hratelnost, příběhy a engine. Tak hratelnost bych dal určitě na co nejvíc a příběhy úkoly bych dal možná úplně na co nejvíc. Engine bych možná taky trošku zvednul a nechal bych to asi nějak takhle. Jo, dáme OK. A už pracuje, vidíte, tak a jsme dostali bod výzkumu a už to jede. Design, technologie, výzkum. Další chyba. Dialogy. Dal bych rozhodně lepší dialogy. A rozhodně bych dal lepší umělou inteligenci. A design úrovní bych nechal asi takhle. Máme už ve hře 4 chyby, co zatím našel už 5, ale říkal jsem, na konci to opraví. Máme základní zvuky, grafika volume 2 a teďka dá zvuk na co nejvíc, grafiku a design světa. Tohle je asi ta nejpotřebnější věc, protože grafika, design světa a zvuk je prostě to asi nejpotřebnější část vývoje hry. Dáme OK. Už máme skoro dotvořeno. Ano, musíme se podrbat na hlavě. Minus 8000 měsíční náklady. Teďka vidíte, on začne opravovat chyby. A můžeme dokončit. Ještě dal jeden bod do designu, takže máme design 11, technologie 11. Hra Outcast je připravena. 11 bodů designu, 11 technologií, Skype, nevadí.
A tady získáváme potom body vlastně do určitých věcí, takže třeba tady dostaneme pak hratelnost a přepne se nám z úrovně 1 na úroveň 2 a bude potom lepší. Tak jdeme určitě vydat hru, myslím si, že by to mohlo něco mít do sebe. Tak a přichází recenze. Jsou 4 herní společnosti, které nám budou dávat recenze. Tak, OK. Star Games. Juida. Takže hra se jim, jak tak koukám, moc nelíbí, no. Ale průměr je takových 5, takže to by docela šlo. Takže tady vidíte ty 4, co nás budou hodnotit, jsou to Star Games, Informat Games, Game Hero a All Games. Mimochodem All Games dávají většinou nejhorší hodnocení, jo, takže tohle je výjimka. A tady nám vydala svou první hru Outcast. Hra sklidila recenze, střídmé reakce, jsme zvědaví, co dalšího Suchým Games v budoucnu představí. A tady by nám teďka měly vyskočit žebříčky, kolik jsme toho prodali. Takže za první měsíc máme 2000 kusů této hry. A 15 000 prodejů. Samozřejmě, že to běží díl. A teďka, když kliknu na Karlíka tady, tak můžeme dát vygenerovat zprávu o hře. A on vlastně za to dostávám body výzkumu a nějaký znalosti. Mezitím nám tady poběží. Tahle hra byl docela propadák, ale nebylo to tak strašný. Tak, a zpráva o hře by měla být hotová. Takže naše analýza je hotová. Výborná kombinace postapokalypsa a akce. Engine je zřejmě důležitý pro tento typ her a platform game. To jsem nepochopil, tohleto. Tak, ale teďka, když ještě kliknu na Karlíka a dáme výzkum, tak můžeme vyzkoumat vlastní herní engine, což je docela kravina, ještě teďka to bych doporučil třeba ve 3. díle až téhle série, pokud se vám to bude líbit. A můžeme dát teďka vyzkoumat nový téma. Máme tady středověk, vězení. Jugo, středověk se mi docela líbí. Ale to není pravěk, to je středověk. Dáme vězení. Vyzkoumal bych vězení, ale myslel nějakou hru na útěk z vězení. To mi přijde docela rozumný. Takže on teďka zkoumá, že ano, tady vidíme tu čáru modrou, zase musí podrbat na hlavě, což je docela dobrý nápad. Prodali jsme skoro 6000 kusů, s tržbami 39 000. Toho docela jde. Máme 49,4 tisíce. Takže úspěšně jste vyzkoumali nové téma vězení, tak to je skvělý. Tak a jdeme vytvořit novou hru. Tak, teďka. Jméno už jsem vymyslel. Jo. Takhle. Prison Runner, to se mi docela líbí. Dáme vězení. Žánr bych dal možná adventuru nebo simulátor. Dáme adventuru. A samozřejmě, že dáme počítač. Hra nás bude stát zatím 15 000. Dáme 2D grafiku. Což je docela škoda, nemám moc rád hry s 2D grafikou. Příběhy, úkoly. Bych dal takhle, hratelnost na max a engine bych dal teda větší. Nyní studie marketingu prokazují, že G64 je stabilně nejprodávanějším konkurentem v oblasti osobních počítačů. No, to se ještě uvidí, protože počítač nikdy neskrachuje, ale G64 půjde za měsíc do kytek, co si tak pamatuju z toho, když jsem tu hru hrával předtím. Jinak tuhle hru mi ukázal kamarád, jeho kanál budete mít v popisku. Tak tohle bude, koukám, hra určitě na design, umělá inteligence. Bych dal asi menší. Design bych nechal a dialogy bych dal taky menší. Ano, bude to hra na design, protože technologii zatím moc velkou nemáme. A jsme zase tady. Zvuk v téhle hře asi nebude potřeba tak velký. Design světa na max a grafiku bych dal menší klidně, protože přece jenom to nemusí vypadat nějak extrémně skvěle.
Nádhera. Odstraň chyby, prosím tě. Ještě jedna. Tak. Ještě do technologie bod. A můžeme dokončit hru. Ještě do designu. Tak. A dokončujeme. Japonská společnost Nintendo a především jsou populární hru Dinky King, což je u nás Donkey Kong samozřejmě. Vlastní domácí herní konzoli. To je, myslím si, že test, pokud se nepletu. A já bych zatím fakt vydával hry na počítač. Jsme zvědaví, s čím Nintendo přijde. Nový rekord v designu a opět tam tedy postupují úrovně. Vidíte? Tak a jdeme vydat hru. Chtěl bych, aby tohle videa měli tak 20 minut, takže pokud vám to nebude vadit, tak bych se jenom podíval, jak dlouho už natáčím. Je to 10minutový video zatím. Děkuju. Takže recenze. Nesnáším recenze. A zase se nám to, jak tak koukám, moc nepovedlo. Tím se nic nelíbí, to není fér. No, tak průměr je asi stejný, no. Tyjo, my jsme v mínusu. Což je v této hře velký problém. No, hodnocení máme zatím lepší teda, ale... Náklady 31 000. Se tím propadá, kidva. To je špatný na začátek hry. Já bych dal rychle vytvořit nějakou novou hru. Co tady máme za téma? Tanec. Dáme třeba... jak bychom to pojmenovali? Zkusíme nějakou takovou VR hru. A možná, že bych zkusil platformu G64. Chci to jenom zkusit. Žánr určitě simulátor. A pojmenujeme to třeba... Nevím, Just Stardance, prostě nevím, nic jiného mě nenapadlo. Máme asi na poslední hru, takže pokud tohle bude propadák, tak jsme zkrachovali a tohle video bude strašný. Což doufám, že se nestane, no, jsme docela dost v mínusu. Takže teďka tohle musí být prostě úplně ta nejskvělejší hra, co jste kdy viděli. Prostě teďka, jestli to nebude dobrá hra, tak je to hodně špatný. Ježišmarja, ta naše kancelář, tady ta oprýskaná zeď. Ale zatím ve hře nejsou žádný chyby, což je skvělý. Zvuk. Určitě bude potřeba, grafika, spíš takhle. Design světa není tak potřeba, grafika je víc potřeba, tady si myslím teda. Ano, je to test, jak jsem říkal, takže vyjde na začátku příštího roku. Konzole bude na kazetky a ovládat budeme pomocí speciálně navrženého ovladače. Takže za rok vyjde nová konzole, no pokud ještě za rok my budeme existovat. 2 chybičky, to ale vůbec nevadí, ještě chvíli počkám. Ano, do technologie se nám ještě 2 body přidaly. A dali jsem dokončit. Máme nový rekord v technologii. A jdeme vydat hru, no. Jsem v mínusu a jestli tohle nebude úplně skvělá hra, tak je to v háji. 51 000, no. Ale stejně je to k ničemu. Prosím, ať má tohleto aspoň nějaké hodnocení. No a je to v háji. No, skončili jsme. Má to špatné hodnocení. Tak zatím, jak jsem vám na začátku říkal, že All Games dává nejhorší hodnocení, tak to vypadá, že asi změnili nastavení hry, protože zatím mi nejhorší dává asi Informate Games. No tak si ještě počkáme, no, v červených číslech. Pokud vaše konto klesne pod 50 000, zkrachujete. Já vím, jak to v téhle hře chodí, no.
Máme 26 fanoušků. No jo. Hele, tohle budou zakázky, pokud se nepletu. Zkusíme si dát výzkum a zkusíme si dát ten středověk. Počkat. Superhrdinové. Jo, dáme superhrdiny. To by mohlo být dobrý. Hry podle filmu jsou vždycky populární a máme 50,8 tisíc. Tak to je skvělý. Hele, Just Dance. Více jak 10 tisíc prodaných kusů, no jo? Jde o důležitý milník v historii Suchej Games. To je pravda, měl by si tady někam na zeď připíchnout. Že Just Dance byla první hra, která přesáhla 10 tisíc zakoupení. Super, máme nové téma a jdeme rychle na novou hru. Dáme třeba Game Hero, nic jiného mě teďka nenapadlo. Zvolit žánr akce, zvolit platformu, jedem, kompa. Grafika, náklady 15 tisíc, nevadí. Dal bych zhruba na stejnou hratelnost jako příběhy a úkoly a nejvíc bych dal asi engine. Protože potom se vám začnou zobrazovat jakoby Ježišmarja, to už uběh rok, jo, Nintendo dnes vydává nejnovější konzoli TES. Jinak za nejnovější konzoli musíte samozřejmě platit. Takže za vydání té hry jsme zaplatili třeba 100 tisíc. Nebo za vydávání her takhle. Cancel bych zvednul, design úrovní bych zmenšil a dialogy bych dal. Tohle bych jenom zhruba všechno na stejnou úroveň. Prodalo se 12 tisíc kusů s tržbami 90 tisíc, to je skvělý. Just Dance mi hodně pomohlo. Takže možná, že ještě do mínusu nepůjdem. Což by bylo super. Design světa musí být určitě větší, grafika na max a zvuky by mohly být horší. Jinak doufám, že nás ještě nevytáčí ta hudba, co je v pozadí, ale to není mnou přidaná, ale je to od hry. Takže, ježišmarja, kolik tam těch chyb je, Krista pána. Poslední chyba, 1 bod do designu, dokončujem. Nový rekord. A tady teďka vidíte, že za 3 hry jsme už dosáhli 2. úrovně v engineu, hratelnosti, příběhy a úkoly, dialogy, designu úrovní, umělé inteligenci, designu světa, grafice, zvuku a samozřejmě mého charakteru. Že bude pracovat efektivnějc a líp. No a jsou tady recenze, takže to bude zas propadák. To si děláte srandu, ne? Hej, uměj vůbec dávat jiný čísla, než je 5 a 4. Dobrý, ale když dají teďka 5 nebo 6, dali 5. Takže máme poloviční průměr, to je docela dobrý. Docela to jde. A já bych zkusil dát výzkum a zkusil bych ten středověk. A nevím, jak pojmenujeme teda hru, protože máme 89 fanoušků. 2. rok, měsíc 6. a týden 4. Úspěšně jste vyzkoumali nové téma středověk. Tak to je super, jdeme vytvořit novou hru a to už bude asi poslední hra, co jsme za dnešek vytvořili. Takže dáme středověk, zvolit žánr, dáme akci. A vidíte, za 80 tisíc si můžeme koupit TES, ale vzhledem k tomu, že na to ani nemáme a přijde mi to jako kravina, bych to nedělal. Jsme na tom furt stejně. 2D grafika. Vidíte, že když se nám tady pak začnou zobrazovat ty 3 pluska, tak je prokázaný, že vlastně ten typ je lepší pro tu hru. Nechal bych to asi nějak takhle. Ono, samozřejmě, kdybych vystřelil všechno na max, tak
zase jako, když vystřelíte všechno na max, nestane se nic extrémně strašného, jo, ale prostě není to takový to, že je to z vaší mysli, prostě naflákáte tam všechno na max a přijde mi to jako kravina. A hlavně není zaručený, že když dáte všechno na max, bude to nejlepší hra. Dialogy. Bych možná... Ježíš, já jsem tu hru nepojmenoval, ale to pak myslím ještě jde. No, nechal bych to asi takhle. Protože když se vaše hra pak jmenuje hra číslo 5, tak je to docela špatný. Zvuk. Určitě bych dal lepší. Grafiku bych trochu ubral a design světa bych nechal asi takhle, no. 48 000 jsme vydělali na Game Heroes. Už jsem mimochodem vymyslel název pro tuto hru. Takže opravíme chyby, 1, 2, 3 a dokončujeme. Ano, tady se to pak dá ještě přepsat, což je skvělý. A pojmenujeme to Boj za krále Artuše. Třeba. Jo, to by šlo. Nový rekord v technologii. Tohle by mohla být dobrá hra, protože je tak vyvážená. Jaj, ono stane. No to je jedno. A opět jsme na tom úplně stejně, což se mi snad ještě nikdy nestalo. Že by byly všechny ty hry hodnocený stejně. Helejte, ale jako šplhá to. Jo, třeba Game Hero dostali jsme 7. Tak jo. Já už bych to tady pro dnešek pauznul. A uložil bych to. Tak. A dobře, to už by byl konec dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, můžete dát like, potěší mě odběr. V popisku máte odkaz, v popisku máte jméno mého Instagramu, kam mi můžete dát follow. A je tam odkaz na YouTube kanál mýho kamaráda, kam bych určitě doporučoval se jít kouknout. Točí docela vtipný videa, takže to by bylo asi všechno a já se s vámi rozloučím. Mějte se fanfárově a ahoj.